Ano. Ahoj. Sezóna se vám nevyvíjí úplně podle vašich představ. Čím myslíš, že to je? No tak, letos se nám nevyvíjí dobře kádr, zranění máme některý. Franta Kalas je teď dlouhodobě zraněný, Jirka Doubrava má stehno, takže je to takový všelijaký. No a říkali jsme si, že tuhle sezonu bychom chtěli zapracovat mladý, takže dostávají možná víc prostoru, než jsme vůbec čekali, že by mohli dostat. No. Nějaké body jste dneska věřili tady? Asi ani ne. Jako zůstáváme nohama na zemi, můžeme se asi srovnávat úplně s jinýma soupeřema, než jsou teď v současné chvíli Čelákovice. I tabulka tomu napovídá, že tady se body asi brát nedali. Co říkáš na čelákovický projekt Working Together? Jo, dobrý, je to odvážný. Kluci korejský hráli hezky. No, tak uvidíme, jestli jim to něco přineslo, jestli čelákovickým to něco přineslo. Ale určitě je fajn, že někoho takovýhle dotáhli. Já osobně bych si proti ním asi nikdy jindy nezahrál, takže dobrý. Výhody. Tak hodně štěstí do příště. Díky. Ahoj. Ahoj. Očekával se takový start sezóny. Čím myslíš, že to je? Určitě jsem takový start neočekával, protože po loňském roce to bylo takový na houpačce. Hodně teď hlavně pomohlo, že jsme na začátku vyhráli proti tomu Vsetínu. A tahle série bez porážky je super, dneska to bylo trošku komplikovanější, ale naštěstí se povedlo a dotáhli jsme to do vítězního konce. Nebereš jako podcenění soupeře, konkrétně teď mluvím o nasazení korejského hráče Son Yong-sunga do singlu? Ne, to určitě ne. Lidi jsou rádi, že tady ty Korejci jsou a museli jsme udělat nějakou show a já si myslím, že Son zahrál superově ten single. Bohužel nějaké chybičky tam přišly, ale já myslím, že odehrál hodně slušný zápas, na to, že to byl jeho první single v životě. Jasně. Jaký jsou další plány s Korejci? Kdy vůbec odlítají? V neděli odlítají. Příští týden jsou dneska, příští týden v sobotu naposledy na Český Brod. A plány? No, určitě zapojíte do sestavy. Dneska si to tady užijeme na 20 Noves Party. A příští týden určitě se zapojit do toho Brodu, tam to bude hodně vyrovnaný zápas. Myslím, že Brod teď hraje, má super formu a určitě zítra i za Bčko nastoupí. A jak se ti s nima hraje? Je to super, akorát trošku komunikace furt trošku vázne, ale jinak je to paráda, oni jsou fakt pohybliví, jsou hrozně rychle učenliví a na tom útoku je to neskutečný, co oni předvádějí. Mějí vyskočit do takové vejšky, to je neuvěřitelný. Tak jo, tak hodně dalších bodů. Děkujeme.